Ahoj, jmenuji se Kristýna a pracuji jako realitní makléř v projektu Bez starostí. Nemovitosti prodávám již více jak 10 let a musím říct, že za tu dobu se proces prodeje nemovitosti velmi změnil. Abych našla to nejlepší řešení pro své klienty, musím denně pracovat na svých dovednostech, sledovat aktuální trendy a vše okamžitě převádět do praxe. Působím zejména v Kralupech nad Vltavou a širokém okolí a vím, jak zdejší realitní trh funguje. Stejně tak jako život, je i prodej nemovitostí o emocích. Mým cílem je za pomocí exkluzivních marketingových nástrojů zobrazit danou nemovitost v tom nejlepším světle, nastavit efektivní propagaci na inzertních serverech a na sociálních sítích a ukázat tak nemovitost všem potenciálním zájemcům. Ale tento proces není zdaleka tak jednoduchý, jak by se na první pohled mohlo zdát. Na každý problém však existuje řešení a mým úkolem je ho najít a zajistit tak maximální spokojenost klienta. Věřím, že je má práce vždy přínosem, protože celý prodej nemovitosti zahrnuje x kroků, které může klient nechat na mě a věnovat se své práci, rodině nebo koníčkům. Pokud plánujete prodej nemovitosti, určitě koukněte na moje webové stránky kristinašpirkova.cz, kde se dozvíte krok po kroku, jak vše probíhá. A hlavně buďte bez starostí.